No a dnes si dáme čištění sedačky u naší stálé klientky, ke které jezdíme pravidelně každý rok. Tentokrát jsme čistili rohovou sedačku o celkové délce 4,36 metru a výsuvný díl o délce 2,03 metru. Sedačka byla silně znečištěná, protože v domácnosti jsou děti a zvířátka, což je naprosto běžné. Byla znečištěná od plastelíny, fixu, barviček a dalších dětských radostí. Z tohoto důvodu byl u sedačky účtován příplatek 55%. Součástí zakázky bylo také čištění koberců o celkové ploše 3,60 m2, zde s příplatkem 25% a dále 3x velký polštář a 1x malý polštář. A teď se můžete podívat, po celou dobu nám asistovala kočička, která celé čištění pečlivě kontrolovala. Náš extraktor ji neskutečně zajímal a dohlížela na nás opravdu svědomitě. No a kolik vyšlo čištění extraktorem naši klientku? Celková cena za kompletní čištění při silném znečištění byla 2971 korun. A nezapomeňte jednu věc, my jsme hospodyňky v domácnosti, to znamená, že se staráme kompletně o celou vaši domácnost. Takže čistíme koberce, sedačky, židle a veškeré čalounění, vypereme, vyžehlíme, uklidíme, prostě všechno, co potřebujete, s tím vám pomůžeme.